Je čtvrtek jako každý jiný a proto k vám přichází monitor. Vážení přátelé, buďte vítáni. Ale jako obvykle, nejdříve popřejme k svátku dnešním oslavenkyním, které jistě naše přání neodmítnou. Milé Julie, Julči, Julinky, Juli Julky, Julišky a Lily. Vám všem přeji ze studia Kalich vše nejlepší a příjemné prožití zbytku dne. A teď už se vehněme do víru událostí, zpráv a názorů, které se objevily od posledního, tedy pondělního monitoru. Hned na začátku se podívejme na problém, který začíná zase velice silně rezonovat. Během projevu v Evropském parlamentu, který se konal minulý týden, Silvia Sardone, italská europoslankyně za stranu Ligy, tvrdila, že nejvyšší priorita EU se i nadále zaměřuje na blahobyt, konkrétně bydlení, vzdělávání a pracovní místa. Pro nelegální migranty, kteří nějakým způsobem našli svou cestu do Evropské unie. EU nedávno odhalila svůj nový plán integrace migrantů, který se zaměřuje zejména na projekty sociálního začlenění a nové bydlení pro migranty. Ve zprávě Evropského parlamentu o občanských právech, která navzdory množství smrtících islámských teroristických útoků v posledních několika měsících, které si vyžádali několik mrtvých a mnoho dalších zraněných, se o terorismu vůbec nezmínila. Zpráva EU místo toho poznamenala, že boj proti rasismu a islamofobii byly mnohem naléhavější problémy. Místo konfrontace se skutečnou situací to vypadá jako program strany extrémní levice s pasážemi, které jsou předpojaté a trapné, uvedla europoslankyně Ligi Sardone během svých projevů na půdě parlamentu hovoří o Evropském parlamentu, který je bezmocně svědkem šíření rasismu, islamofobních nálad, nepřátelství a nesnášenlivosti vůči muslimům, přičemž neříká nic o terorismu, obětích útoků, o těch, kteří nenávití Evropany, náš způsob života, naši kulturu a naše hodnoty, řekla. Sardone byla v minulosti terčem znásilnění a vyhrožování smrtí pro svou otevřenou pozici proti masové migraci do Itálie a Evropy. Píše portál RMX. Zatímco nevolení byrokraté EU tvrdě pracují na zlepšení života nelegálních migrantů, Pracující lidé a vlastníci malých podniků v Evropě pokračují v klouzání hlouběji a hlouběji do ekonomické propasti kvůli špatnému zacházení s krizí z koronaviry, uvádí italský deník Il Giornale. V úterý nad ránem nečekaně přistálo šártové letadlo plné imigrantů ve španělské Granadě a bez jakékoliv policejní kontroly je vypustilo do vnitrozemí. Španělské orgány začaly takto řešit přetlak imigrantů zaplavujících Kanářské ostrovy. Starosta Luis Salvador a zastupitelstvo Granady okamžitě spustili na vnitro kritiku za takováto neprojednaná a zoufalá opatření, a to v době, kdy pro ostatní občany platí z důvodu pandemie omezení pohybu. Od státních orgánů žádají vysvětlení a informaci o zdravotním stavu zavážených imigrantů. A z podobného soudku je další zpráva. Na parlamentních listech vyšel článek pod názvem: Vždyť umrznou. Neziskovky křičí, aby se urychleně ubytovali tisíce migrantů čekajících v Bosně. Tisícům migrantů uvízlých v Bosně prý hrozí smrt mrazem. Začalo sněžit a mají jen stany. Uprchlické tábory jsou narvané. Neziskovky tlačí na státy EU, aby došlo k nápravě. Každý má podle nich právo na přiměřené bydlení. Zprávu přinesl Relief Web. Tisíce migrantů, pobývajících na vlastní pěst na severozápadě Bosny, riskují smrt umrznutím poté, co jejich provizorní stany pokryl sníh. Uvedla dnes ve zprávě společnost Euroman Human Rights Monitor. Tato možná tragédie je údajně výsledkem přeplněnosti oficiálních upechlických center. Sněžení od minulé středy v Bocně zesílilo a zhoršilo tak podmínky asi 3 000 migrantů a žadatelů o azyl, kteří jsou nuceni spát ve více než 250 improvizovaných táborech v kantonu Unasana. V říjnu migrační agentura OSN IOM Již začala distribuovat spací pytle, přikrývky, obuv, hygienické balíčky, jídlo a zimní oblečení migrantům žijícím v této oblasti. Migranti v Bosně často nemohou najít ubytování v oficiálních přijímacích střediscích, buď proto, že je místní úřady zavřely, například středisko Bira v Bihaci, které předtím poskytovalo 15 lůžek, nebo proto, že jsou nebezpečně přeplněné, jako středisko Lipa. Kanton Unasana se stal rostoucím centrem migrantů a žadatelů o azyl, kteří doufají, že překročí nedalekou hranici do Chorvatska. Ledové počasí pro ně není údajně jedinou hrozbou, protože sníh umožňuje státním orgánům sledovat stopy nelegálních migrantů a lépe je pochytat. Několik organizací pro lidská práva dlouhodobě uvádí, že chorvatská policie systematicky útočí a používá násilí proti migrantům a žadatelům o azyl, aby je vytlačila ze zóny EU zpět do Bosny a Srbska. V září podala Amnesty International stížnost na Evropskou komisi, protože konkrétně neřešila obvinění ze závažného porušování lidských práv ze strany chorvatských úřadů. První husté sněžení je jasným varováním před blížící se humanitární krizí, uvedla Michaela Puglesie právní výzkumnice Euromed Monitor. Jelikož teploty budou klesat hluboko pod nulu, Bosna by měla naléhavě najít vnitřní bezpečné a teplé ubytování pro tisíce migrantů uvězněných v kantonu Unasana a potýkajících se smrzivou zimou, říká. Euromed Monitor proto vyzývá vládu Bosny a Hercegoviny, aby v souladu s mezinárodním právem naléhavě připravila a otevřela další ubytovací centra pro migranty zaseklé na hranicích bez řádného přístřeší, zejména s ohledem na článek 25 Všeobecné deklarace lidských práv a článek 11 Mezinárodního paktu o hospodářských, sociálních a kulturních právech uznávající právo každého na přiměřenou životní úroveň, včetně přiměřeného bydlení. Euromed Monitor také tlačí EU, aby v Chorvatsku neprodleně zavedla monitorovací mechanismus, který zajistí, aby orgány rozmístěné na hranicích respektovaly základní práva migrantů a evropské právo včetně jejich bezpečného přístupu k azylovému řízení. Na to musíme reagovat. Tohle, když člověk slyší, tak ho maně napadne, že invazní jednotky jsou před branami a trojský kůň nás vyzývá, abychom je pustili dovnitř nebo se o ně alespoň začali starat. Je naprosto dokonalé, že ziskovky vytvoří problém a pak žvou, že nikdo nemá chuť i přes svou újmu je řešit. Němci si je pozvali, tak ať se o ně starají, ale ne na náš úkor. To mi teda řekněte, od je právem ilegální překročení hranice. Tak o jakých dalších právech mi tu někdo něco vykládá? Přiměřené obydlí měli ve své domovině a také je tam podstatně tepleji. Na riskantní invazní cestu se vydali dobrovolně. Pokud je o tom neinformovali jejich špičkové chytré mobily, nechtě tedy neziskovky laskavě poučí, že v zimě je tu zima nebo ať si je vezmou k sobě domů a živí si je a spolek vítačů je může doprovodit. Jen připomínám, že generál Zima s pobočníkem Mrazem výrazně pomohl Rusku v 19. a 20. století ochránit vlastní zem před agresory, dnes eufemisticky označovanými za migranty, jednou z Francie, po druhé z Německa. Co by asi udělali rusové s nátlakovými organizacemi, které by je vyzývali, aby se o agresory začali starat? Co by udělali římané vlasti zrácům, kteří by požadovali starat se o Atilovi invazní jednotky? Jestli ti agresoři chtějí teplé bydlení, musí si ho postavit u sebe doma a nese ho snažit zabrat někomu jinému. A teď se podíváme na portál Gainstone Institutu. Judith Bergmanová zde publikovala článek EU Nový pakt o migraci a azylu. Celkem vhodně navazuje na ty dva předcházející. Evropská komise navrhla Nový pakt o migraci a azylu v naději, že vyřeší hlubokou politickou krizi, kterou v Evropské unii otázka migrace nadále představuje. Evropská unie je v otázce migrace na evropský kontinent již roky zásadně rozdělená. Když se během migrační krize v roce 2015 vedoucí představitelé Evropské unie dohodli na přemístění 160 tisíc migrantů a upechlíků z táborů v Itálii a Řecku, přičemž každému členskému státu Evropské unie byla přidělena pevná kvóta. Tak Maďarsko, Polsko a Česká republika odmítly přidělené migranty přijmout. V dubnu 2017 Evropská komise Polsko, Maďarsko a Českou republiku za jejich odmítání přijmout migranty zažalovala u Soudního dvora Evropské unie. V dubnu 2020 Soudní dvůr Evropské unie rozhodl, že Polsko, Maďarsko a Česká republika porušili právo EU, když se odmítli na přemístění těchto migrantů podílet. Migrace na evropský kontinent vesele pokračuje a dokonce se zvýšila. Podle oficiálních statistik Evropské unie v roce 2019 požádalo o mezinárodní ochranu ve 27 členských státech Evropské unie 612 700 žadatelů o azyl což je nárůst o 11,6% ve srovnání s rokem 2018. Počet žádostí o azyl se tak poprvé od roku 2015 meziročně zvýšil. V roce 2015 požádalo o azyl v zemích Evropské unie rekordní množství 1,3 milionu migrantů. Nový návrh Evropské komise je založen na třech hlavních pilířích. Prvním pilířem jsou efektivnější a rychlejší úřední postupy. Komise zejména navrhuje zavést integrovaný postup na hranicích, který poprvé zahrnuje předstupní prověřování, to jest identifikaci všech osob, které překročily vnější hranice Evropské unie bez povolení, nebo se vylodili po pátrací a záchranné operaci. Toto prověřování bude rovněž obnášet zdravotní a bezpečnostní kontrolu, snímání otisků prstů a registraci v databázi Eurodac. Po prověření mohou být jednotlivci nasměrováni ke správnímu řízení, ať už na hranicích pro určité kategorie žadatelů nebo v běžném asilovém řízení. Během tohoto postupu na hranicích se bude rychle rozhodovat o azylu nebo navrácení, což poskytne okamžitou jistotu osobám, jejichž případ lze rychle posoudit. To znamená, že státy v první linii, jako jsou Itálie a Řecko, budou muset nést břemeno prověřování a kontroly migrantů čímž se celá počáteční azylová procedura stane přinejmenším pro Itálii a Řecko náročnějším. Druhým pilířem paktu je Spravedlivé sdílení odpovědnosti a solidarity. Členské státy budou povinny jednat odpovědně a projevovat si navzájem solidaritu. Každý členský stát musí bez výjimky přispět k solidaritě v době krize, aby se stabilizoval celý systém. Pomohlo se členským státům, které jsou pod tlakem, a zajistilo se, že Unie splní své humanitární závazky. V otázce migrace je v Evropské unii jádrem politického konfliktu Evropské komise se středoevropskými zeměmi princip solidarity. Podle názoru některých kritiků má tento princip příliš autoritativní tón. Ale Evropská komise zjevně nadále trvá na dosažení té správné rovnováhy a chce toho dosáhnout pomocí tohoto nového paktu. Komisařka Evropské komise pro vnitřní věci Ilva Johansson řekla: Myslím, že najdeme tu správnou rovnováhu mezi prokazováním solidarity s migranty, žadateli o azyl a zájmy členských států. Je nám ale rovněž jasné, že ti, kterým nebude přiznán azyl, musí být vráceni do zemí původu. Každému je zřejmé, že ad hoc solidarita nestačí. Potřebujeme tedy systém, který bude pružně reagovat na přetížení jednotlivých členských států. Ve snaze toto přetížení snížit nový pakt o migraci umožňuje členským státům odhlásit se ze systému přemysťování migrantů pod podmínkou, že tyto členské státy místo toho převezmou odpovědnost za navracení migrantů, kterým nebyl v Evropské unii udělen azyl do jejich zemí původu. Podle serveru Politico však země, která se rozhodne pro navracení migrantů, bude mít na jejich navrácení 8 měsíců a dokonce si bude moci vybrat národnost migrantů, které se pokusí vrátit. Pokud se však jejich návrat nepodaří provést, bude místo nich muset přijmout uprchlíky a jejich národnost si však již nebude moci vybrat. Tento postoj znamená, že země, jako jsou Maďarsko, Polsko a Česká republika, by v případě nedodržení stanovené lhůty nakonec stejně museli souhlasit s přijímáním migrantů. Ale co se stane, když budou spolupráci i nadále odmítat? Třetím pilířem je změna způsobu spolupráce Evropské unie se zeměmi mimo EU, odkud migranti pocházejí. Podle komise EU bude usilovat o podporu individuálně uspůsobených a vzájemně prospěšných partnerství se třetími zeměmi. Ta mohou řešit společné problémy, jako je převaděčství migrantů, rozvíjet legální cesty – a zajišťovat účinné provádění dohod a ujednání o zpětném přebírání osob. Evropská unie a její členské státy budou vystupovat jednotně a využívat přitom širokou škálu nástrojů na podporu spolupráce s třetími zeměmi v oblasti zpětného přebírání osob. To pravděpodobně znamená, že se EU pokusí spolupracovat se zeměmi původu na zastavení rozšířeného a vysoce výnosného pašování migrantů do Evropy, to jest na něčem, co bylo doposud do značné míry neúspěšné. Nakonec komise také slibuje, zdokonalí se zpráva vnějších hranic, stálý útvar Evropské pohraniční a pobřežní stráže, který má být nasazen od 1. ledna 2021, bude poskytovat intenzivnější pomoc, kdekoliv bude potřeba. Navrhovaný systém vyvolává řadu otázek ohledně jeho praktického fungování. Budou státy v první linii v prověřování migrantů efektivní? Bude fungovat plánovaná zvýšená kontrola hranic? Jak konkrétně si komise představuje, že bude zastaveno rozsáhlé a dlouholeté pašování lidí, z něhož mají pašerácké gangy obrovské zisky? Profesor migrace a uprchlického práva Kodaňské univerzity Thomas Gamelflod Hansen upozornil na toto. Velkým hazardem je sázka na to, že všechny členské státy budou plnit svůj podíl odpovědnosti. V počáteční fázi musí převzít větší roli státy z první linii. Ostatní členské státy musí zase převzít větší roli při přemisťování žadatelů o azyl a převzetí odpovědnosti za repatriaci odmítnutých žadatelů o azyl. Když jen několik států nebude plnit své závazky, tak se celý systém zhroutí. Výše uvedené jsou praktické otázky týkající se řízení migrace. Klíčová otázka vnitřního konfliktu Evropské unie ve věci migrace do Evropy však není praktická, ale politická. Měla by EU vůbec nějaké migranty přijímat? V této otázce je Evropská komise od zemí střední a východní Evropy nahony vzdálena. Podle komisařky pro vnitřní věci Ilvy Johansson, migrace vždy byla a vždy bude součástí naší společnosti. Z dnešních návrhů vznikne dlouhodobá migrační politika, která bude schopna převést evropské hodnoty do praktického řízení. Tento soubor návrhů bude znamenat jasné, spravedlivé a rychlejší postupy na hranicích, aby lidé nemuseli čekat v nejistotě. To znamená posílit spolupráci se třetími zeměmi v zájmu rychlého navracení, více legálních cest. A důrazná opatření v boji proti převaděčům. V zásadě tím chráníme právo žádat o azyl. Země střední Evropy si ale žádné migranty přijímat nepřejí. Musíme zajistit dokonalé utěsnění všech částí vnější hranice EU a šengenského prostoru napsal v reakci na návrh Evropské komise maďarský státní tajemník pro mezinárodní komunikaci a vztahy Zoltán Kováč. Ačkoliv se v novém balíčku návrhu Evropské komise o migraci a azylu objevili pod jiným názvem, tak migrační kvóty stále existují a Maďarsko je spolu s Polskem a Českou republikou rezolutně odmítá, dodal. Zdá se, že řešení politického konfliktu týkajícího se migrace je v EU v nedohlednu a nevyřeší ji ani tento nový pakt. Nedá se nic dělat, musíme se také věnovat tomu, co je dnes hlavním tématem všech hovorů. No ano, koronavirus. Už jen proto, že podle návrhu KSČM je prodloužen stav nouze o 11 dnů takže ten bude moci platit v České republice do středy 23. prosince. Kabinet ANO a ČSSD, který komunisté v dolní komoře tolerují, žádal o možnost prodloužení stavu nouze o dalších 30 dnů do pondělí 11. ledna. Tento návrh včera večer neprošel, ale nouzový stav, jak bylo řečeno, byl schválen do 23. prosince. Následné uveřejnil na svých stránkách zvědavec – Článek, který napsala Ivana Karelesová, je pod názvem Vrátí se k nám stané právo přes ochranu veřejného zdraví. Tak poslyšte: 30 let po zrušení institutu staného práva se do naší společnosti mohou vrátit vojenské zastrašovací praktiky. Pokud se Ministerstvu zdravotnictví podaří prosadit novelu zákona o ochraně veřejného zdraví, Mimořádná opatření podobná postupům staného práva skutečně hrozí. Novela, která má dát v případě epidemie Ministerstvu zdravotnictví obrovské pravomoci, vzbudila v posledních dnech velký rozruch. Za zákeřnou novelu označili například brněnští advokáti, kteří na webu Stav bez nouze přehledně prezentují veškeré z plynoucí změny. Řada odborníků na ústavní právo i někteří poslanci vnímají nebezpečí v tom, že se z hlavního hygienika stane neomezený vládce všech občanů. Právě on by podle novely mohl například uzavírat obchody a školy, nařizovat očkování, omezovat dopravu nebo zakazovat konání veřejných akcí. A pokud to bude nutné, k realizaci opatření může využít armádu. Vojenská síla tak získá vedoucí funkci při vynucování zákona. V rámci takového režimu nám budou moci nařizovat mimořádné očkování i používání ochranných pomůcek, zakazovat či omezovat veřejné a soukromé akce s větším počtem osobné do místě, uzavírat ubytovací, stravovací i zdravotnická zařízení. Vojenský režim bude v případě potřeby použít také pro stopování občanů prostřednictvím dat z jejich telefonů. Různé konspirační i podložené teorie, které upozorňovaly na blížící se nebezpečí zavádění staného práva či jemu podobných forem, se v západním světě objevovaly už před desetiletími. Vojenská síla má být řešením občanských nepokojů, o nich se mluvilo v souvislosti s ekonomickou krizi. Pokud se státy více zadlužují, vyvažují to vyššími daněmi a k tomu dlouhodobě omezují práva občanů a zvyšují jejich povinnosti a lidé se zbouří. Stané právo se pak stane vhodným prostředkem k potlačení takové spoury a zároveň dalším omezením svobody. Záminkou pro jeho zavedení se může stát cokoliv. Něco tak přirozeného, jako je ochrana veřejného zdraví, se proto přímo nabízí. Závěry nechci udělá každý sám. Buďme zvědaví a použijme ještě jednou zvědavce a zůstaňme u tématu. Dnes se totiž na zvědavci objevil velice interesantní článek. Analýza prováděných testů vakcíny Pfizer BioNTech Anep kráčí česká vláda ve stopách Mengeleho. Nejdůležitějším faktem, který analýza přináší, je ten, že prakticky žádné významné testy této GMO vakcíny ještě nebyly ukončeny. A že vláda chce nejdříve naočkovat skupiny, které byly z klinických testů výslovně vyloučeny. To znamená, že se na nich GMO vakcína proti COVID-19 vůbec neskoušela. Takový krok je zdraví ohrožující, zcela nehumánní a doufejme, že žalovatelný. A pokud snad někdo měl důvěru v naši vládu, pana Babiše, Hamáčka, Blatného a Primulu, Ukazuje se, že byla zcela neopodstatněná. Na stránkách Ministerstva zdravotnictví se můžeme dočíst, že přednostně budou očkovány kromě jiných i následné skupiny. Takže poslouchejte indigační skupiny k očkování proti COVID-19. Za prvé, chronicky nemocní pacienti a osoby ve věku 65 let a starší. Za druhé, chronická obstrukční plicní nemoc. Za třetí, rezistentní hypertenze zvýšený TK 140 na 90 mmHg a vyšší navzdory nejméně trojkombinaci antihypertenziv. Za čtvrté, závažné dekompenzované onemocnění srdce, srdeční selhávání, za páté těžká obezita. Za šesté hematoonkologické onemocnění. Za sedmé závažné onemocnění ledvin a jater. Za osmé závažný farmakologicky řešený diabetes mellitus. Za deváté lidé před imunosupresivní léčbou, radioterapií a chemoterapií. Tak se tedy podívejme. Následující informace jsou výběr, podrobnosti vys rozbor Pfizer Biotech rozbor XLSX. Pfizer Biotech jsou německé firmy, které spolupracují na vývoji GMO, mRNA, Vakcíny proti COVID-19 Tento typ vakcíny ještě nikdy nebyl vyzkoušen na lidech. Pozmění vám nevratným způsobem DNA. Následky takového zásahu nelze vůbec předvídat. Kvůli umělým nanočásticím, které tato vakcína obsahuje, musí být skladována při teplotě minus 75 C. Která z nemocnic má na to vybavení? Kdo lidem zaručí, že podmínky skladování byly dodrženy a vakcína zůstala nepoškozená? Z klinických studií, které Pfizer BioNTech zveřejnil na clinicaltrails.gov, kde jsou firmy povinny zveřejňovat všechny studie, ve kterých se na financování podílel stát, se nás týkají pouze dvě. Za prvé, klinická studie NCT 0438701, která probíhala od 23. dubna 2020 do listopadu 2020, tedy cirka 7 měsíců, a zúčastnilo se jí 456 lidí ve věku 18 až 58 let. V této studii se testovaly celkem 4 různé vakcíny. Ze kterých byly nakonec vybrány pro další testy dvě: BNT 162B1 a BNT 162B2. To znamená, že na jednu vakcínu zde připadlo pouze 114 lidí. V této studii nebylo použito k porovnání placebo. Porovnávaly se skupiny testované různými vakcínami mezi sebou. Z této studie byli kromě jiných vyloučeni následující lidé. Děti, těhotné a kojící ženy, lidé s vysokým tlakem, lidé s cukrovkou, lidé s chronickou plicní nemocí nebo astmatem, lidé s chronickým onemocněním jater, lidé s chronickým onemocněním ledvin třetího stádia nebo horší, lidé s imunosupresivní léčbou, Lidé, kteří hodně kouří či hodně kouřili v minulém roce. Lidé, kteří trpí nadváhou. Osoby s alergií, přecitlivělostí či nesnášenlivostí k ingrediencím vakcíny. Lidé s akutní nemocí s horečkou či bez horečky v 72 hodinách před imunizací. Lidé, kterým byli během třech měsíců před testy podávány imuglobiny nebo jakékoliv krevní produkty. Lidé, kteří užívají inhalační nebulizované kortikosteroidy. Lidé, kteří měli v den 0 či 1 klinické studie pozitivní výsledky ohledně užívání drog, jako jsou amfetaminy, bezodiazepamy, barbituráty, kokain, kanabioidy, opiáty, metadon, metamfetaminy. Fencyklidín a tricyklická antidepresiva, plus další lidé. Jednou z podmínek zařazení do studie bylo, že účastník je zdravý. Za druhé, klinická studie NCT 043 687 28, která začala 29. dubna 2020. A má skončit 29. ledna 2023. Tato studie má dvě části. V části 1 se mělo zjistit, která z vakcín BNT 162B1 a BNT 162B2 bude použita pro rozsáhlé testování v části 2 lomeno 3. V části 2 lomeno 3 se vybranou vakcínou ve vybraném dávkování měla testovat rozšířená skupina lidí, cirka 44 tisíc lidí. Tito lidé měli být rozděleni do skupin 12 až 15, 16 až 25 a 650 až, až 85 let. Nábor do těchto skupin stále probíhá. Ve všech částech se vakcína porovnávala, porovnává či bude porovnávat s placebem. Výsledky z části 1 byly publikovány v srpnu 2020. Zúčastnilo se jí 195 účastníků ve věku 18 až 58 let. Byly rozděleni do 13 skupin po 15 účastnících, kteří dostávali různé dávky vakcíny BNT 162B1 nebo BNT 162B2. 13 skupin po 15 účastnících je 195 lidí, to je 97,5 účastníka na jednu vakcínu. Závěr zněl, že vakcína BNT 162B2 měla méně vážných systemických reakcí, především u starších lidí. A proto byla v dávkování jedna ampule o 30 mikrogramech vybrána do dalšího testování v části 2 lomeno 3. Z náboru do této první části byly vyloučeni děti, těhotné a kojící ženy, lidé s vysokým tlakem, lidé s cukrovkou, lidé s chronickou plicní nemocí nebo astmatem, Lidé s imunosupresivní léčbou během posledních šesti měsíců, lidé, kteří hodně kouří či hodně kouřili v minulém roce, lidé trpící nadváhou, lidi s anamnézou autoimunitního onemocnění nebo s aktivním autoimunitním onemocněním vyžadujícím terapeutický zásah, lidé, kteří pravidelně přijímají inhalační nebulizované kortikosteroidy, Lidé s pozitivním serologickým testem na protilátky SARS-CoV-2, IGM-A nebo IGG při screeningové návštěvě. Lidé, kteří měli během 24 hodin před přijetím do studie nosní výtěr pozitivní na SARS-CoV-2, NAAT. Lidé, kteří měli v laboratorních hematologických testech či při laboratorním vyšetřením krve abnormality větší nebo rovné prvnímu stupni. Lidé, kteří měli pozitivní test na HIV, byl u nich detekován povrchový antigen hepatitidy B, základní protilátky proti hepatitidě B nebo protilátky proti viru hepatitidy C při screeningové návštěvě. Lidé nakažení virem lidské imunodeficience HIV, virem hepatitidy C nebo virem hepatitidy B, tito lidé byli vyloučeni i z náboru do části 2. Z náboru do všech tří částí klinické studie byly vyloučeni děti mladší 12 let, těhotné a kojící ženy, Lidé, kteří dostávají léčbu imunosupresivní terapii, včetně cytotoxických látek nebo systémových kortikosteroidů, například na rakovinu nebo autoimunitní onemocnění. Lidé, kteří měli v anamnéze závažnou nežádoucí reakci na očkování nebo závažnou alergickou reakci, například anafylaxis, na kteroukoliv složku ve vakcíně. Lidé se sníženou imunitou nebo s podezřením na sníženou imunitu podle anamnézy a nebo laboratorního také fyzického vyšetření. Lidé, kteří dostali produkt z krve, plazmy nebo imunglobulín 60 dnů před začátkem studie. Jednou z podmínek zařazení účastníka do všech tří částí studie bylo, že je účastník zdravý. Ve fázi 2-3 mělo dostat vakcínu BNT162B2 v dávce 30 mikrogramů 21 999 lidí. Ve skupině 12 až 15 let 1000 lidí. Stejný počet účastníků měl dostat placebo. Počítá se s tím, že 40% účastníků bude starších 55 let. Účastníci obou částí 1 plus 2 lomeno 3 budou sledováni a vyhodnocováni po dva roky. Relevantní výsledky z klinické studie NCT 043 687 28, tedy můžeme očekávat nejdříve za dva roky. Jak vidíme výše, zatím byla u vakcíny BioNTech Pfizer ukončena pouze sedmiměsíční klinická studie NCT 04380701 se 456 účastníky a čtyřmi různými vakcínami. To je jedna vakcína na 114 účastníků, bez porovnání s placebem. Klinická studie NCT 04368728 ještě ukončena nebyla. Část 1 začala 29. dubna 2020. 9. listopadu 2020 oznámila firma na svých stránkách, že část 3 začala už 27. července a bylo do ní zahrnuto 43 538 účastníků, z nich 38 955 do 8. listopadu dostalo druhou dávku vakcíny a že vakcína je účinná na 90%. Dále napsali, že do konce roku 2020 vyrobí 50 milionů vakcín a dalších 1,3 miliardy vakcín vyrobí v roce 2021. Michael Kerum, ředitel Public Citizen Health Research Group, následně prohlásil. Zveřejnění předběžných a neúplných údajů o klinických hodnoceních tiskovou zprávou pro veřejnost je špatná věda. Dokud nebudou výsledky studie nezávisle zkontrolovány a přeskoumány pracovníky Amerického úřadu pro kontrolu potravin a léčiv, a nezávislými odborníky v poradním výboru agentury vakcíny a příbuzné biologické produkty, musí být nadšení pro zjevně slibné průběžné výsledky oznámené společnostmi Pfizer a BioNTech zmírněno. Zásadní informace, která v oznámení společnosti chybí, jsou jakékoliv důkazy o tom, že vakcína brání závažným případům COVID-19 nebo snižuje počet hospitalizací a úmrtí v důsledku této choroby. Ještě důležitější je, že kritická data o bezpečnosti ze studie fáze 3 vakcín Pfizer a BioNTech ještě nejsou k dispozici. Aby byla zajištěna důvěra veřejnosti v tuto vakcínu nebo jakoukoliv jinou testovanou vakcínu COVID-19, musí FDA před schválením těchto vakcín počkat na dokončení dostatečného dlouhého sledování bezpečnosti subjektů. Od pana Babiše, Hamáčka, Blatného a Primuly je vysoce nezodpovědné očkovat od ledna 2020 širokou populaci touto GMO vakcínou. Při typování indikačních skupin k očkování bych všem pánům doporučil přestat poskakovat podle zadání Bruselu, vyvinout alespoň minimální snahu, proskoumat triály a nezahrnovat skupiny, na kterých se vakcína vůbec neskoušela, a které byly z klinických studií výslovně vyloučeny do první řady pokusných králíků. Mimochodem, nadace byla a Melindy Gatesových investovala v roce 2000 do firmy Pfizer a stále ještě vlastní její akcie. Kolik asi do BioNTechu nebo Pfizeru investovali bruselští a čeští politici? Představitelé VHO a Evropské lékové agentury EMA, Soros a další. Včera večer parlamentní listy uveřejnili článek, který má velice zajímavý název. Je to Zemanův prostředníček Bruselu. Dnes z hradu stačilo pár slov o V4. Prezident Miloš Zeman podpořil Polsko a Maďarsko ve sporu s EU. Země Vyšegrádu by podle jeho slov měly být jednotné při podpoře v jejich sporu s Evropskou unii o unijní rozpočet a prohlásil to po dnešním jednání se svým polským protěžkem Andřejem Dudou. Polská hlava státu Evropské radě pod německým předsednictvím vyjádřila přesvědčení, že je možné dospět ke kompromisu, který by uspokojil polské i maďarské zájmy. Na tiskové konferenci pak Duda uvedl, že jsou první předzvěsti dohody, dál se na ní ale pracuje. Na návrhy, které představil Zemanovi, obdržel velmi pozitivní reakce. Přiznávání finančních prostředků musí být podle Dudy velmi transparentní a srozumitelné, a nelze ho využít pro politické manipulace, aby nevznikla past pro některé země Evropské unie. Společně také mluvili o schůzce prezidentů vyšegrádské skupiny, které nyní Polsko předsedá, a ta by se měla uskutečnit v únoru. Zeman podle Dudy přijal pozvání. Chtěl bych úvodem předeslat, že si velice vážím hodnot vyšegrádské skupiny, a že považuji za nutné, aby se tyto hodnoty projevovaly i v dobách složitých. Vyšegrádská skupina právě tím, že byla jednotná, dosáhla úspěchu v odporu proti rozmysťování ilegálních migrantů. Dnes bychom měli být stejně jednotní v podpoře Polska, ale i Maďarska ve věci sporu s Evropskou unii, uvedl prezident republiky ve svém projevu při tiskovém briefingu po setkání s polským prezidentem. Chtěl bych říci to, co opakuji už několikrát, a sice, že Evropská komise je administrativní úřednický orgán, že to není Evropská vláda, že Evropskou vládou je Evropská rada a já vítám informaci pana prezidenta Dudy, podle níž na půdě Evropské rady a pod německým předsednictvím může dojít ke kompromisu, který by uspokojil zájmy jak polské, tak maďarské strany. Zůstáváme přáteli a snažíme se vzájemně podporovat, dodal český prezident. Zemanovu výzvu k podpoře Polska a Maďarska sdílel na svém Twitterovém účtu i prezidentský mluvčí Jiří Ovčáček. Polský prezident Duda později děkoval českému prezidentovi za podporu i na svém Twitteru. Sousedské vztahy označil za velmi důležité a vyjádřil spokojenost tím, že pokračuje konstruktivní spolupráce obou zemí v mnoha oblastech. Maďarsko a Polsko hrozí zablokovat rozpočet EU na příští rok kvůli podmíněnosti čerpání unijních peněz dodržováním zásad právního státu. Jednání prezidentů začalo krátce po druhé hodině odpoledne. Podle fotografií zveřejněných mluvčím prezidenta Jiřím Ovčáčkem se setkání z české strany účastnili například kancléř Vratislav Minář nebo ředitel hradní diplomacie Rudolf Jindrák. No a k tomu lze jenom dodat, že podstatné a hlavní je, že média troubí do světa o nečinnosti hlavy státu. Tomu normální člověk opravdu nemůže rozumět, že... No, neúčastní se recepcí, rautů a vůbec takových pseudonovináři oblíbených atrakcí pořádaných pro hlídací hyeny. Ale bacha, bacha páni novináři, nebo páni také novináři, vzdejte minutou ticha podstu Karlu Lažnovskému, vzpomeňte na Vladimíra Krychtálka a Emanuela Weitauera a chlebíčkou aféru. Pokud ovšem znáte historii, ale to bude asi problém. Ovšem je možné to dohledat. A co dál? To jsem ještě neudělal, abych zabrousil do sportovních, přesně je řečeno fotbalových vod. Tedy pokud nebudu započítávat jeden fejeton. Tak poslouchejte. Článek má nadpis Udělej suchý záchod, nařídil Berber Královcovi. Sparta pak vyhrála pohár a postoupila do Evropy. Bývalý místopředseda fotbalové asociace České republiky Roman Berber podle policejních odposlechů, které zveřejnil server eFotbal.cz, kontaktoval před červencovým finále českého poháru mezi Libercem a Pražskou Spartou hlavního rozočího Pavla Královce. A to jen krátce poté, co se Berber sešel se sportovním manažerem Sparty Josefem Krulou. Sparta v prohlášení odmítla možné ovlivňování delegace sudích. Po utkání byl mezinárodní sudí královec pod palbou kritiky libereckých hráčů za to, že v prvním poločase nevyloučil za nerozhodného stavu záložníka Sparty Martina Frýtka, za což se později omluvil. Jenom jednoduše, jenom jednu politickou věc potřebuju, jo? Ty to pochopíš. V pondělí byl za mnou Pepa Krula. Jenom ho potřebuju, poznámka toho Krulu. Pozdravuj potom a ze zbytku udělej suchý záchod. Řekl Berber podle odposlechů královcovi. Sudí Berberovi odvětil. Nedělá nám to problém, ať mají o čem psát. Zatímco Berber je po říjnovém začení ve vazbě kvůli údajnému ovlivňování výsledků zápasů 2. a třetí fotbalové ligy a také podezření ze sáskových podvodů, domažlický rozhodčí Královec tento týden jako hlavní sudí řídil zápas ligy mistrů Chelsea Krasnodar. Krula, bývalý sudí a Berberův vrstevník, který dříve pracoval jako člen komise rozhodčích, se odmítl ke zveřejněným odposlechům vyjádřit. Sparta odmítla, že by se snažila ovlivňovat, kdo bude pískat její zápasy. Klub reaguje na informace pocházející údajně z vyšetřovacího spisu, které se objevily v médiích. Odmítáme být spojováni s kauzou Romana Berbera. Klub neovlivňoval delegaci sudích na konkrétní zápasy. Sparta si naopak přeje důkladné prošetření celé kauzy a věří, že všichni, kteří se dopustili protiprávního a korupčního jednání, budou potestáni, uvedl letenský klub na Twitteru. Tak určitě. Vážení, fotbalová liga mě už dávno nebere, ale nedá mi to, co naděláte. Asi se dozvíme ještě spoustu zajímavých věcí. U nás přece žádná korupce není. To vám zcela jistě potvrdí i soudce Vrchního soudu Zdeněk Sovák, pokud zrovna nebude loupat perníček. Jak jsem již řekl, fotbalová liga mě už dávno nebere, tak jen dodám a reprezentační tým taky ne. Od zápasu ve Skocku Jo, kdyby ten Berber, královec a všichni ti ostatní křišťálově čistí poklekli. Jako ti kašpaři v Edinburgu. Tak to by všechno bylo OK. Takže to uzavřu. A ze zbytku udělej suchý záchod. To je takové moto naší ligy. Možná by se tak měla i jmenovat. A na závěr jsem si nechal naší rostomilou, všemi milovanou, takzvanou veřejnoprávní a sedmi miliardovou českou televizi. Ta začala uvádět nový pořad pro děti, nazvaný Rejpavá žížela. Česká televize si klade za cíl upozornit malé diváky na ekologické nešvary naší doby. Děti tak například v jednom dílu zjišťují, že jsou osobní automobily v mnoha případech naprosto fuj a že kvůli autům umírají zvířátka. 16 dílnou sérii lze vnímat jako další pořad veřejnoprávní české televize který se snaží, aby dětem zezelenal mozek, a to prosím není myšleno z pohledu vojenského zblbnutí. Dětem je tu vštěpována zelená doktrína, která je prezentována jako něco naprosto samozřejmého a normálního, bez ohledu na cokoliv okolo. Ten vypečený pořad se jmenuje rejpavá žížela. Rejpavá je asi proto, aby nám řekli, že ochrana planety, je něco podobného jako kupka hnoje, ve které ta rejpavá žížala se rejpá. Zkrátka nám říkají, respektive těm dětem, že ekologie vlastně tak trochu rebelství, no a rebelové, to jsou přece takový sympatiáci, zvláště když kopou v našich barvách, že? Lidičky, drazí, podívejte se na díl autem nebo pěšky. Dětem je tam ukazováno, kolik rostomilých zvířátek ta zlotřilá auta za rok zabíjí. Jsou jich prý tisíce až miliony. Jakási děvenka vystupující v pořadu sice si s tou nechutí připouští, že auta jsou někdy, ano někdy, tu a tam potřeba, ale v zápětí nabádá k vynechání jaké cesty autem. Na to ta rejpavá žížela vyzve dětské diváky, aby u nich doma svolali rodinou poradu a v této velké radě rozhodli o tom, jak co nejméně jezdit autem. V tomhle dílu jsou automobily pojednány a vykreslovány negativně, a stejně tak i jejich vlastníci. Děti jsou při sledování tohoto pořadu indoktrinovány řečmi typu věci se mění pomalu, ale měnit je jediná cesta a hned na to vidí onu zmíněnou část o umírajících zvířátkách pod koli aut. Dozvědí se zkrátka, že kvůli autům umírají zvířátka. A kteří pořadu se také podivují nad tím, kolik aut je u nás registrováno. Pořad režiséra Jakuba Šmída a scénáristů Viléma Dubničky a Jiřího Chalupy má podle české televize dětem radit, jak se správně chovat k naší planetě, a jak jí můžeme pomoci i my. 16. dílný pořad pro děti přináší neotřelý pohled na ekologii prostřednictvím animovaného průvodce, kterým je postava rejpavé žížaly. Ta se vyzná ve všem, co souvisí s ochranou planety a ráda si rýpne do lidí, kteří přispívají k tomu, že to jde s naší země koulí z kopce. Píše se v popisu pořadu, kde hrají Lukáš Souček, Sára Lutovská a Jan Vondráček s Mahulenou Bočanovou. Oba poslední jmenovaní herci pak mají stělesňovat absolutní ekologické analfabety. Ta nenávist vůči autům a občanům, kteří je vlastně je markantně vidět v Praze, zejména pak v Praze 7, kde tohle ekologické šílenství, ano a nebojím se říci zelený teror, díky starostovi Čižinskému dosahuje neuvěřitelných výšin. A aby nebylo pochyb, že to není jen o Praze 7, tak tenhle člověk sedí i na magistrátu hlavního města a v parlamentu České republiky, on je to totiž takový sběratel funkcí, a tam se čile bratří s Piráty. Už jen to počmárání ulic pruhy pro cyklisty, a umožnění ježdění cyklistů v protisměru jednosměrkou se snad nedá ani komentovat. A ježdění cyklistů po chodníku a v protisměru a vůbec obecné nedodržování silničních předpisů, ať už cyklisty nebo protěžovanými elektrokoloběžkáři, aniž by si toho někdo kompetentní všiml a vzrušovalo ho to, je také chuťovka. A aby si někdo nemyslel, že Praha má zase něco navíc, tak i Brno má své ekoteroristy. Jen si vzpomeňte na to, co ještě nedávno zažívali Brňáci s tehdejším náměstkem primátora pro dopravu, jakýmsi Matějem Holanem, který patřil k uskupení zelení žít Brno a Piráti. Jen by mě zajímalo, jak se tahle rejpavá žížela a ti, co na tomhle paskvilu pracovali a vytvořili ho, staví k tomu, že stát buduje infrastrukturu, kterou používají i ta vraždící auta. A mimochodem, ať tu žíželu vyvezou například na D8, někam na starou poštu k odbočce na Líbeznice a Mělník, odkud pravidelně, den co den, stojí respektive krok, sun, krok, a abychom se správně vyjádřili, step by step. Popojíždí kolona až někam před Černý most odkud se to rozjíždí na mladou Boleslav, Hradec Králové a Brno, což je bratru nějakých 13 kilometrů. Nakonec fakt by mě zajímalo, co furt vozí sem a tam. Pravděpodobně napytlovaný vítr. Ale oblbovat děti tím, že osobní auta jsou jediné zlo, na to tu sedmi miliardovou televizi užije. Jediné, co k tomu lze říct, je, že televize, zejména pak ta veřejnoprávní, má za úkol už malým dětem vyprat mozky. Teď už jen zbývá, aby natočili díl o tom, jak milá zvířátka taky umírají na jatkách, a vůbec to není náhoda, nebo nehoda, či neštěstí. Milé na děti! Je to totiž úkladná vražda, a vy, milé děti, pak ta zvířátka žerete. Takže spásejte travičku, jen si přitom uvědomte, že to stéblo, které si utehnete, to také bolí. A vidím tu ještě jeden problém. Ti tvůrci pořadu zcela jistě všude chodí pěšky. Jestli pak se koukají pod nohy, aby nezašlápli nějaké mravenečky, ploštice, potemníky či berušku, neboli sluníčko sedmitečné. jo. Rejpavá žížala. A co dál? No vlastně nic, protože, jak stále říkám, čas je běžet s dlouhým krokem, tudíž vymezená hodina pro monitor je u konce a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit. Za chvíli předám slovo Vladimíru Kapalovi a jeho hostu, jímž je dnes pan Jaroslav Bašta. Takže přátelé, já, Ivan Votava, se od studiového mikrofonu monitoru studia Kali chloučím jako obvykle nedokončenou písničkou a v pondělí v 6, samozřejmě v podvečer, nikoli v ráno, zase naschledanou.